Ahoj všem. Vypadá to, jako když je úplně temná noc, je 5 hodin a je už tma. Já se prostě k tomu natáčení dřív nedostanu. Ale teď se projedem trošičku v lese a zajdu se podívat do jedné zajímavé jámy. Ale tak opatrně jedu sám, tak bych tam nechtěl zůstat, protože venku léje, jako není úplně nejlepší počasí, tak nevím, kdo by mě tahal. Ale jako venkule, ještě že mám speciální kamera bug. Jo. A ten já si dám na tu kameru, aby mi nezmokla. My jsme přijeli na tu hlavnější cestu. Já vám ukážu, na něco je. Ne, tady padá jenom voda, ale lek jsem se. A já teď koukal na tu trhlinu a teď jsem si to takový vynervovaný trošku, jako jo. A já vám ukážu jenom tu jámu. Já tam nepojedu, protože se bojím, že tam zůstanu. A nechtěl bych tam zůstat prostě. Teď tady někde stát po tmě, to je docela na prd. Já nevím, jestli je to vidět, ale oni to tady zavezli celý. To je strašně velká jáma. Tamhle na druhé straně je vidět trošku moje světlo. Mám dálkový světla a tam je vidět, jak ta jáma tak tam končí. Hele, ono do toho i prší, takže on, ten foťák jako nějak se mu nechce moc ostřit, ale je totální tma, pak to není ono. Takže já se tady někde otočím a pojedu zpátky. Teď jsem úplně v lese. No, nic moc. Hele, přes den je to lepší, to je takový kochací. Hej, jak nejsem vidět. Ale teďko v noci to moc kochací není teda. Normálně je nějaká baterka, svítí, tam se hrajou nějaký děti, nebo co, slyším tam nějaký smích, nebo co. No, já jsem viděl na internetu vařič, dřívkáč, ale jako na splinovaný palivo, takže když tam dáte dřevo, tak se to splinuje a hoří ten plyn, anebo tam můžete dát třeba líh, je to úplně jedno. A je to docela zajímavý, tak mě to docela láká. No. Já jsem zvědavý, jestli někdy zkusím tenhle spacák. Tady píšou extrém minus 24. A letos nevím, jestli to prubnu, no. Jsem na to fakt zvědavý. A jsem tu znova. Jsem tu ve dne. Sice teda brutálně leje, ale já mám sraz ještě s jedním člověkem. Jo, tam mám takový místo na mapě, kde jsme si řekli, že se dáme sraz, tak já tam jedu. Tak jsem na místě a budu teď chvilku čekat. Je to tady u toho jezírka prej. Tak schválně si přijede. Je kousek střelnice, doufám, že mě nezastřelí. Tady.
Takže jsme se setkali nakonec. Bylo to trošku zdlouhavější. To jo. Ale už jsme tady. A teď jsme našli nějaký přístřešek. Budu na YouTube tak si... nebo co? No, budeš na YouTube. Tak si uděláme kafe. A dobrý, pak když no. Tak někam pojedeme na chvilku. Jsme se chtěli setkat u jezera, ale... Každý to bylo víc stran, že jo? Každý jsem byl u jiného jezera taky hlavně. No, tak jsem to změnil, říkám, hele, přijet radši se. Ale jestli budeš online, protože já nevím, jestli říkám, máš... Jo, byl jsem online, já jsem byl. Jako normálně, no. Já doufám, že nás nikdo nevyhodí, ale tak snad ne. Jsme tady na chvilku, kávička. No, a jeden. No, prší. Snad pochopí každý, jedině by tě pustili domů k sobě. A kdyby nás vyhodili, tak odjedem prostě, no. Máš 500 záběrů a pak to musí všechno to, že máš 4 nový střihy. Budou se mi smát, ne? Hele, právě já, víš co, já preferuju, nebo takhle, kdo chce jezdit offroad, opatrně, že jo, tak prostě zase nezáleží úplně na tom, jako aby měl nějaký nadzbrojní auto. Tohleto, to je Toyota RAV, že jo. 2014. 4, si to můžu říkat, 4. 4, jo. Je to teda, 4x4, je tam nějaká elektronika asi, že jo, zřejmě teda. Je to předek, předokolka, že jo, a jo. Se připojí automaticky zadek, anebo jo, když jo. Chceš do rychlosti 40, dá se to uzavřít. Jo, jasně. Elektronicky. Jinak ty RAVky jednička, dvojka, to měly stálý ty to měly klasický. Nic se nepřipojoval. Jo. Tam to měly pořád stálý, ale pak kvůli... No, to jasný, no jasně, tak... Myslím, tak dále a... Prachy, že jo, prachy, no jasně, no. Kde to psali, někdo to psali, ale... Tak ho připojíme a jdem, jo. Kde to psali, tam hoďte sem klíče, tam někdo bylo napsat. Ale tak, takže prostě normálně, tady si to zapřáhnete. Tady si to zapřáhnete. A tady si vezmete klíče. Tady leží klíče. Ne, to je špatně, tady musíš, sem to hry koukou. Jo, aha. Tady, zde vhazujte klíče. Tady do budky. A ne, že to hodíš pod karavan. Oni to vůbec nepochopili, ty lidi, co byli tady před náma. Že chceš někoho upozornit na něco. Hele, já si... Co? Já si měl něco sladkého ke kafi a vidíš, jak jsem zapomněl ti to dát. Já ne, to... Ne, to jim bratr přines včera, je to bez zvuku, Nutella. Ne? O, tak to si ještě dáme. A pak se pojedeme někam podívat. Takže bez deště. To je paráda. Jo. Takže tohle je jenom předek. Jasně, super. No, tak máme to tam. Takže připli jsme zadek, jo. No, úplně nádhera.
že asi původně byla nějaký jako hangáry pro ty, pro auta, ví? Jako parkoviště, mi přijde. Jo, nějaký střechy. No, tady jsou vidět ty, že to uřezali. Místo těch, jo.